Dobrý večer, já vás tady vítám na další přednášce z cyklu Anarchokapitalismus. Je to vlastně už 57. v řadě a dneska bude přednášet Karel Šindelář. Karel Šindelář je hippie, kterýho jsem poznal v Domu svobodného přístavu na pobytu a účastní se tzv. Rainbow Gathering, o kterým vám bude tady povídat. A jsou to vlastně nějaké setkání hippíků, který, a mně se na tom líbí, že vlastně žijou podle nějakých, mělo by se říct, anarchokapitalistických principů. A proto jsem se rozhodl tu přednášku vlastně zahradit do tohohle cyklu, protože když mi o tom Karel povídal, tak mi to přišlo fakt hodně zajímavé. A protože nechtěl mít slideshow a poprosil mě, abych tady prezentoval fotky, tak mám tady pustím prezentaci a předám ti slovo. Jo. Jestli chceš ještě nějak dopředstavit, tak... Možná se trošku představím. Tak jo. Dobrý, tak já vás tady všechny vřele vítám. Děkuju, že jste všichni přišli. Zdravím i diváky, pokud se to dostane na internet. A moc se na tuhle přednášku těším. Je to teda moje úplně první přednáška podobného typu, tak mi držte palce. Abych se představil, tak já jsem Karel, Urza už mě představoval jako Karla Hippíka. Já se považuji hodně hlavně za nomáda, protože se svojí ženou žijeme v dodávce a vlastně cestujeme po celém světě a snažíme se tím způsobem nějak najít co nejvíc svobody dokážeme v momentálním systému. Ale nežili jsme takhle vždycky a jednou taky jsme bývali normální členové společnosti, normální studenti a jednou se nám právě stalo, když jsme na naší svatební cestě stopovali skrze Evropu, že jsme se úplnou náhodou dostali na takovou velice zvláštní akci. Dostali jsme se na ní v italských Alpách a po vlastně celodenním výstupu do italských Alp na takovou náhorní plošinu jsme se ocitli v dočasné společnosti měsíc trvající, která už tam byla skoro necelý měsíc, plný různých zvláštních lidí, hippíků, nahatejch krásných lidí. Napravo od nás byl vodopád a tam se koupali lidi, nalevo od nás někdo cvičil jogu, tamhle zase hráli na bubny a všichni si tam sdíleli jídlo a bylo to takový krásný a připadali jsme si jako v ráji a ještě ten večer jsme to pak umocnili tím, že jsme si dali LSD, takže to bylo celý takový jako hodně overwhelming. A musím říct, že vlastně tady ta zkušenost náhodná může nejspíš za to, že dneska ze mě ani z Marti není úspěšný režisér, ani úspěšná herečka, k čemu jsme možná měli nakročeno a jsme bezdomovci žijící v autě a žijící takřka pod hranicí chudoby, jaký definuje stát, ale velice šťastný. Musím říct, že nám vlastně tady ta první návštěva Rainbow hodně změnila život. A to je právě to, o čem bych dneska rád přednášel. Ještě bych začal tím, proč je to vlastně v cyklu o anarchokapitalismu, protože se může na první dobrou zdát, že vlastně nějaký místo, kde je spousta hippíků a takových přírodních skoro až ezo lidí, nemá s anarchokapitalismem nic moc společného. A ono se to může zdát na první pohled skrze tu estetiku, kterou tady ta akce má, nebo tady ta paralelní společnost. Ale když se dostanete jako víc a víc do hloubky, tak zjistíte, že právě se základními myšlenkami anarchokapitalismu to má naopak společného mnoho. A to především proto, že vlastně ta společnost funguje plně na voluntaristických principech, na decentralizaci a na konsenzuálním řízení. Tím se tady dostaneme k nějaký základní definici Rainbow Gathering, nebo Rainbow, kdy Rainbow je vlastně celosvětové hnutí, nebo celosvětové hnutí lidí, kteří založili a nadále udržují neustále vznikající a zanikající dočasnou paralelní společnost, založenou na anarchistických principech voluntarismu, non-violent principu, decentralizaci a konsenzuálním řízení.
Co nás dneska čeká? Určitě je mi jasný, že je tady spousta anarchokapitalistů a že vás nezajímají vlastně cestopisné zážitky nebo jaká je tam atmosféra a povídání o tom, co my jsme tam všechno zažili, a spíše vás zajímá rovnou ta teorie, jakým způsobem taková společnost funguje, jakým způsobem se tam vytváří pravidla, jak je vůbec možný, že společnost, která čítá až 100 000 členů, může fungovat na voluntarismu a nedějou se tam takové ty věci, jakože chudí umírají na ulicích a takové věci, co nám často říká stát, aby legitimizoval svoji existenci. A takže k té teorii se rovnou přesuneme. Budu používat tři základní pojmy. První pojem je vlastně Rainbow Family. Rainbow Family je nějak časově ani místně ukotvený pojem, který obsahuje všechny lidi, kteří se považují za členy Rainbow a nemusí zrovna být součástí té paralelní společnosti, můžou být prostě normálně v práci nebo doma a stačí jenom, že se o to považují. A těch je třeba, těch je tak jako statisíce po celém světě. Druhý pojem je Rainbow Gathering a to už je ta Rainbow Family v praxi. To je vlastně místně i časově ukotvená akce, která trvá měsíc. Někde na světě vznikne, měsíc, na měsíc se tam vybuduje společnost se základní infrastrukturou a po měsíci to zanikne a když už to zaniká, tak už to někde na planetě vzniká zase na jiném místě, takže kdybyste chtěli žít v takové paralelní společnosti vlastně celoročně, tak můžete cestovat z jednoho Rainbow Gatheringu na druhý. A poslední pojem, to je Babylon a Babylonem Rainbow lidi označují v podstatě tu společnost, vůči které jsou paralelní, vůči které jsou alternativní, podle toho, které slovo je vám bližší. A rovnou se přesuneme teda na tu teorii. A já jsem dlouho přemýšlel, čím začít. Různě jsem se snažil jako nějak převyprávět, co se tam dá zažít, ale zjistil jsem, že to se moc převyprávět nedá. A nakonec mi vyšlo, že nejlepší bude začít tím konsenzuálním řízením. Stejně tak, jako kdybych popisoval prostě naší, nebo tu společnost, ve které teďkon jsme, tak bych taky třeba začínal demokratickým řízením nebo něčím takovým. A přijde mi, že z toho konsenzuálního řízení vyplyne spousta věcí. Ohledně toho konsenzusu je Rainbow velice specifický mezi vlastně komunitama po celém světě. Protože, co jsem si tak zjišťoval v odborné literatuře, tak je to největší komunita podobného rozsahu, která si udržela to konsenzuální řízení v tak obřích počtech a ještě k tomu přes 50 let, protože Rainbow vznikalo někdy v okolo 70. let minulého století vlastně v boomu hippies a za vietnamské války a tady těch věcí. A jde o to, že většina komunit, která se vlastně pro konsenzus odhodlala nějakým způsobem, tak většinou nepřesáhla takovou hranici, oni v té odborné literatuře většinou uvádí hranici 25 let, kterou většina komunit nepřesáhne a nějakým způsobem se od toho konsenzuálního řízení odklonějí, nebo jim to někdo začne narušovat, nebo jim to někdo začne sabotovat a nějakým způsobem se to začne víc centralizovat. Myslím si, že jeden z těch důvodů je, že Rainbow si vůbec nebere žádný kompromisy. A je zajímavý, že oni jsou jak specifický tím, že si udrželi ten konsenzus více jak 50 let a pro společnost čítající 100 000 členů, ale ještě si udrželi voluntarismus plnej a ještě si udrželi decentralizaci a non-violent princip, to ne. Ještě tu decentralizaci. A myslím si, že právě díky tomu, že oni šli do všech těch věcí, které se týkají svobody úplně naplno, tak díky tomu jim to vlastně vydrželo takhle dlouho. A většinou ty komunity, kterým to nevydrželo, tak to byly ty komunity, které si vzali jenom jednu z těch věcí. Třeba si vzali jenom to, že budou přijímat všechny členy bez jakýkoliv filtrace, jako to Rainbow dělá. A najednou jim to začalo nějakým způsobem jakoby zahnívat někde jinde. A z toho důvodu třeba jsem vždycky i měl radši anarchokapitalismus než libertariánství, protože mi přijde, že když se v té svobodě neberou servítky, tak to nějakým způsobem funguje lépe.
A když se dělají kompromisy, tak to většinou v těch kompromisech začne právě nějakým způsobem blbnout. A tak. Jinak Rainbow ten konsenzuální, to konsenzuální řízení berou jako svoje takové poslání a opravdu nikdy by třeba nedopustili, aby se něco řešilo demokraticky, protože to považujou za takový barbarský rituál, který vždycky někoho vlastně nějakou část té společnosti znevýhodní. A pardon. A vlastně ta demokracie je pro ně taková zkratka, která potom jim bude vlastně tu společnost narušovat, protože vždycky pak bude někdo nespokojený a nějaká většina bude utlačovat nějakou menšinu. Je zajímavý, že když se řekne konsenzus, tak si to představujeme většinou na menších strukturách, jako já nevím, jako třeba má Urza v Ježkovi bez klece. A těžko se nám to představuje, že by konsenzus mohl fungovat na strukturách tak velkých, jako je statisícová společnost, přičemž ty jednotlivé akce mívají tisícový až desetitisícový účasti. A ty konsenzy se konají jak v rámci té celé společnosti po planetě, tak i v rámci těch jednotlivých akcí. A přesto, že to konsenzuální řízení je považované za řízení víc spíše menších struktur, tak tady funguje. Jsou k tomu podle mě ten nejdůležitější důvod, proč to tak je, je podle mě to, že tam prostě, já nevím, když máte tu akci, je tam 4000 lidí, koná se konsenzuální řízení, které se tam koná skoro každý den, tak tam nepřijdou všichni, nepřijde tam všech těch 4000 lidí. A ten důvod, proč tam nepřijdou všichni, je to, že pokud prostě žijete v nějaké společnosti, která je natolik decentralizovaná a která je natolik voluntaristická, tak vy nemáte zase tak velkou jako motivaci chodit na konsenzuální řízení a něco řešit. Protože například, když máte demokracii, tak tam je to pro vás mnohem větší problém, protože někdo může vlastně násilím na vás začít vynucovat nějaké věci, se kterými nesouhlasíte a tím pádem vy se potom bojíte, že prostě, já nevím, se k moci dostane někdo, s kým nesouhlasíte a pak nastaví pravidla, které pro vás nejsou přijatelné. Zatímco, když máte tu společnost čistě voluntaristickou, tak se takovéhle věci většinou nemusíte bát a pokud tam vlastně vznikají nějaký pravidla, tak ty pravidla velice často jsou spíš jako doporučení, které jsou dodržované, které nejsou jako vynucované silou. A tím pádem třeba já, když jsem jezdil na Rainbow Gatheringy, tak jsem nikdy neměl potřebu chodit na konsenzuální řízení, jenom z důvodu, že mě to jakoby zajímalo. Takže na ty konsenzy se dostaví desítky a možná občas až stovky lidí, ale třeba stovka lidí, to je furt jako docela hodně a k tomu si vlastně ta Rainbow Family vytvořila určité způsoby nebo berličky, jakým způsobem ten konsenzus vést, aby to mohlo dělat i těch 100 lidí třeba. Jednou z těch berliček je například takzvaný talking stick. Talking stick oni převijali od Indiánů. Je to vlastně klacek, na kterým je navázaný pírko nebo nějaká ozdoba a tady ten klacek se posílá v kruhu do kolečka a kdo ten klacek má, tak ten zrovna může mluvit. Má to dvě výhody. Jedna z těch výhod je taková jasná, že prostě se lidi nepřekřikujou. Například opět v Ježkovi bez klece myslím, že to mají víc takový živelnější, že nepoužívají mluvící předměty, ale v počtu až 100 lidí je to tak říkajíc nutnost. A druhá výhoda tady toho talking sticku je to, že, nebo to říkají právě Rainbow lidi, že to rozpouští nějakým způsobem ego těch účastníků. Z toho důvodu, že třeba když si představíte, že něco řešíte konsenzuálně, a napadne vás nějaká super myšlenka, která by mohla všechno vyřešit a se kterou by mohli všichni souhlasit a chcete jí hrozně říct nahlas, ale zjistíte, že vlastně než to k vám dojde, tak je to ještě dalších 10 lidí a za těch 10 lidí se nejspíš stane to, že tu myšlenku řekne někdo za vás a možná jí řekne ještě líp a vlastně vy nebudete tím zdrojem toho super nápadu, ale
Vy se tím naučíte vlastně pracovat s tím, že nejde hlavně o vás a o to, co vy do toho přinesete, ale jde o to, jak ten celý organismus funguje a jestli k něčemu dojde. A zároveň se teda učíte i trpělivosti a čekat na to slovo a lepšímu naslouchání. Další takovou berličkou jsou Vibes Watchers, to jsou lidi, kteří se vyberou v tom konsenzu a kteří dohlížejí na to, aby prostě byl dobrý vibe. Což znamená, že když se třeba lidi začnou hádat nebo začne být taková napjatá atmosféra, tak oni je všichni vyzvou, aby se postavili, aby se třeba chytli za ruce, dali si společný om nebo si zaspívali písničky. Tohle se teď, jak to říkám, tak to zní možná trošku divně nebo trapně, ale tam je to pro ně jako denní chleba zpívat písně, držet se za ruce, takže pro ně je to jako normální věc na to, aby se uklidnili a aby si jako... aby se měli víc rádi v tom konsenzu. Pak jsou... Ještě jednou? Je to úplně v pohodě. No. Tady ty kruhy, ty se ještě pak konají i třeba před obědem vždycky, že se lidi chytají za ruce a zpívají a kdo nechce, tak prostě sedí opodál a čeká, až se dospívá, aby se najedl. Takže je to naprosto v pohodě. A pak tam jsou takzvaný gatekeepers, to jsou zase vybraní dobrovolníci, kteří vlastně berou všechny nově příchozí a říkají jim, kde se ten konsenzus nachází, co už se vyřešilo, aby ty nově příchozí ten konsenzus nějakým způsobem nenarušovali věcma, které už jsou vyřešený třeba i tak, jak oni chtěli. No a pak je jedna důležitá berlička, vlastně podle mě hodně důležitá, to se jmenuje Heart Song. A ta hodně právě zmenšuje ten počet těch lidí, protože na tom Rainbow se nachází spousta lidí, kteří třeba nechtějí vyloženě něco řešit na konsenzu, ale chtějí být vyslyšeni, chtějí něco prohlásit, chtějí něco říct. Například přijde někdo, kdo pracuje v kuchyni a chce říct, že prostě v kuchyni je málo dřeva a že je potřeba sbírat víc dřeva, ale nepotřebuje to řešit, protože on by ani nic nevyřešil, protože by tady stejně nebyla žádná centrální autorita, která by jako nutila lidi víc sbírat dřeva. On jenom prostě to potřebuje říct do pléna, aby se to vědělo. Nebo jsou tam lidi, já nevím, kteří řeknou, já mám AIDS a je mi to hrozně líto a chtěl jsem se jenom takhle vyjádřit. Nebo jsem zažil starou paní, která řekla, jsem strašně stará a už budu u vás hledat svůj důchod, doufám, že se o mě všichni dobře postaráte. A jenom prostě potřebuju jako něco sdělit, něco ze srdce. Takže vlastně putuje ten talking stick v opačném směru a všichni jenom říkají tady to prohlášení a ty lidi, kterým to stačilo, tak pak odejdou a nechají tam jenom ty lidi, kteří chtějí řešit nějaké praktické věci. Obecně třeba jestli je v pohodě hygiena s vodou, jestli jsou dobře vykopaný shit pity, což jsou díry na kadění, jestli prostě kuchyň a dodávky jídla fungují dobře a tak dále. Tak, ty pravidla, která se na těch konsenzech většinou stanoví, tak jak už jsem zmiňoval, tak jsou spíš taková doporučení. Jo, obecně se třeba řeší, já nevím, alkohol, se řeší často, jestli se připustí na Rainbow Gatheringu alkohol. Připustí je takový silný slovo, on se nedoporučuje a je to tady nějakým způsobem tabu, protože Rainbow lidi moc alkohol nemají rádi, na rozdíl třeba od psychedelik a trávy. A tím způsobem ten alkohol tam jakoby moc není, ale jakmile jsou alkoholici, kteří bez toho nevydrží a kteří třeba jako fakt potřebují nějakým způsobem jako se občas napít nebo k tomu, aby se odvázali, tak samozřejmě tyto lidi nejsou jako nějakým způsobem vyhnáváni nebo perzekuováni, ale snaží se vždycky najít nějaký kompromis, jak to zajistit, aby to třeba nenarušovalo ty největší centra, které se považují za nějakým způsobem posvátný a aby třeba se popíjel alkohol někde jako trošičku dál nebo diskrétněji a tak dále. A jsou to všechno doporučení. Stejně tak se vždycky hodně řeší, jestli se nezakážou psy. Samozřejmě zakázat je opět silné slovo, zakázat to nejde, ale vždycky se nedoporučujou a prosí se, aby pokud je možno, aby se psí mazlíci nechávali doma nebo někde u známých, z toho důvodu, že prostě kaděj, jedí jídlo, útočí na kuchyň a tak dále. Ale já jsem třeba na Rainbow byl vždycky se psem a nikdo mi tam nikdy nic neřekl. Vlastně ten důsledek tohohle z toho pravidla je ten, že ty páničci si na ty psy dávají akorát větší pozor, aby prostě aby tolik neotravovali, protože cítí, že je vlastně v té společnosti tady to pnutí s těma psama.
Ještě se chci zeptat, existuje tam, jako z toho chápu, tak ty pravidla teda nemají žádný sankce ani jako postihy. Mm-hmm. Existuje tam nějaký pravidlo, který by mělo nějakou sankci nebo postih, případně porušení nebo trest nebo tak? Ono je to různý. On, jako tam prostě neexistuje žádná jakoby policie, která by zakročila, jo. Ale občas zakročejí ty lidi samotní, protože jsou to všichni jako, je to prostě společnost společná, složená z individuí. Takže se může stát, třeba jsem jednou viděl, jak nějaký dokumentarista šel na Rainbow natáčet s kamerou, normálně se štábem, a jako a na Rainbow technologie jsou taky trošičku tabu, jakože tam nemají moc rádi. Jo. Ale ten štáb tam normálně 2 dny asi natáčel, chodil všude, ale pak se jim stalo, že se jednou dostali vlastně do toho hlavního kruhu, kde se řeší ty nejhlavnější věci a kde se podává jídlo a tady, ty, a tady to, a který je takový jako pro mnoho lidí posvátnej, a opravdu k ním potom přišli lidi, kteří jim řekli, ať s tím jdou jako někam pryč, že to tady jako není dobrý. Ale není to žádná oficiální organizace, vždycky ty lidi do toho jdou sami za sebe, vlastně do tady těch persekucí. Ano? Já bych se chtěl zeptat, jsou nějaký role, který se volají konsenzuálně, nebo všechny ty role té společnosti jsou dělány tak, jako dělají to, jestli chceš? Je to přesně tak, je to naprostá společnost jako úplně bez hierarchie. K tomu se ještě dostanu. Oni tam se snaží, aby si byli všichni rovní a vlastně, že i každý nově příchozí je v té společnosti stejně postavený jako člověk, který tam už jezdí 10 let a má stejný hlas v tom konsenzu a takovýhle věci. Samozřejmě vznikají tam občas takový lokální hierarchie, například, že když máš kuchyň, tak je tam vždycky někdo, kdo prostě tý kuchyni rozumí víc a potom tak jako přirozeně říká ostatním, co mají jakým způsobem dělat. Ale není to nikdy tak, že by jako nemohli ty lidi přijít a říct mu, ale fakt ne, jako, nebo něco takového. A k těm hierarchiím se dostanu, jaký to má vlastně důvody a jaký to má výhody, že tam ty hierarchie nejsou. Teď se totiž dostáváme k takovému podle mě hlavnímu bodu celého toho hnutí, a to je, že to funguje na principu takzvaného temporary autonomous zone, což je dočasně autonomní zóna, kdy celá ta společnost opravdu funguje tak, že se zabere nějaká autonomní zóna, měsíc tam trvá, tedy dočasně, a pak zanikne a zase vznikne někde jinde, jo. Tady ta věc má, je to vlastně nomádská společnost, celý to Rainbow je nomádská společnost. Tady ta věc má několik výhod. První výhodou je například decentralizace. Kdybyste měli například nějakého člověka, který vlastní pozemky a té komunitě je poskytne, aby tam mohla fungovat, tak v tu chvíli najednou vám vzniká právě hierarchie z toho důvodu, že ten člověk, který vlastní ty pozemky, tak kdykoliv potom může přijít a říct, no hele, jako dobrý, ale ty pozemky jsou vlastně moje, takže jako buď dělejte tohle jinak, anebo prostě vypadněte. Jo, a proto oni se vždycky snaží zabírat public places, jako veřejné místa, které většinou nikomu nepatří a nepatří ani nikomu, nebo ne nikomu nepatří, nepatří nikomu z té Rainbow Family. A druhý důvod je, že tímhle s tím rozbíjejí právě ty hierarchie. Protože když máte v takovýhle společnosti, která vlastně vždycky vjede do nějakého státu a tam zabere autonomní zónu, tak když tam máte nějakou hierarchii, když tam máte někoho, komu třeba buď patří ten pozemek, anebo někoho, kdo je považovaný za něco víc, tak ten stát najednou má na tu komunitu páku. Ale jakmile tam nikdo takovej není, jakmile nemáte prostě žádnou autoritu, za kterou můžete zajít, tak ten stát najednou je jako hrozně neschopný v tom, že neví, za kým, na koho má zatlačit. Jo, ty policajti tam třeba přijdou a teď jako komu máte říct, ať se zbalejí a odjedou? Jako nejbližšímu hippíkovi, který je ještě k tomu nahatej a vy mu řeknete jako, hele, musíte to tady zbalit a vypadněte, a on vám řekne, OK, brácho, tak se bav, nebo jako, co já s tím mám dělat, jo? A nic se nestane. A historicky se třeba jednou stalo, že, protože Rainbow má trošičku problémy ohledně těch hierarchií s takzvanými elders. Elders jsou lidi,
kteří už jezdí jako hodně dlouho na ty Rainbow Gatheringy, už tam mají nějakou pověst, už je jako lidi víc znají. A v jednom, na jednom Rainbow v minulém století vlastně v Americe se stalo, že tito elders si udělali svůj vlastní konsenzus a řekli, hele, my jsme tady ty zkušenější, tak my ty věci prostě rozhodneme za vás a uděláme to prostě a nebudeme se tady cicmat s nějakým jako velkým konsenzem, který trvá dny a je to otrava, tak my prostě určíme, kde bude parkoviště, kde bude tohle a tamhle, to, aby to bylo efektivnější. No a co se nestalo? Ty správci těch národních parků v Americe, kde se to konalo, tak najednou zajásali, protože měli za kým přijít, měli na koho zatlačit a najednou prostě ta robustnost toho, té nedotknutelnosti se rozpadla. A od té doby se vlastně částečně poučili, že tady ty elders vlastně nejsou dobrý v tomhle tom a že ani tady ty hierarchické vlastně stavby nejsou fajn. Tak jo, a mimochodem, ohledně té decentralizace, ještě je taková vtipná věc, oni jdou v té decentralizaci tak hluboko, že třeba jeden rok v minulém století založila, část těch Rainbow založili časopis, který vycházel každý rok a psali do něj články, různý filozofie, různý myšlenky a takhle. A začali zjišťovat, že vlastně to médium je hrozně jakoby silná zbraň na veřejné mínění. A tím způsobem najednou ucítili, že tam je nějaká centralizace v té redakci, která vytvářela ten časopis. Takže se rozhodli, že tu redakci zrušejí a že ten časopis bude putovní a že vlastně každý rok bude ten časopis vydávat jiná, vlastně, jiná komunita v jiném státu na planetě. Což jako pak mělo za takový vtipný následek, že třeba jeden rok ten časopis vyšel asi o 3 měsíce později a na jeho začátku bylo napsané takový zoufalý prohlášení, hrozně se omlouváme, ale prostě nikdy jsme nevytvářeli časopis, nikdy jsme nic nevydávali a netiskli, ale hold jsme to dostali, tak tady to je. A takovýmhle způsobem to jako funguje, že fakt tu decentralizaci řeší hodně do puntíku. Další výhodou teda ty dočasně autonomní zóny, kdy to teda trvá jenom ten měsíc a pak se to přesune rychle někam jinam, je to, že ty státy na to nestíhají zareagovat. Většinou prostě ta byrokracie je tak pomalá, že oni si toho sice ze začátku všimnou. Občas tam zajedou nějaký policajti nebo něco takového. Mimochodem, když přijede policajt na Rainbow, tak ty Rainbow, jak mají tu otevřenou společnost a berou každýho, tak považují v tu chvíli toho policajta za svého jako bratra. Akorát trošku pomateného bratra, ale jako berou ho prostě jako součástí family a fakt s nima hezky komunikujou. A to se ještě dostávám k jedné vtipné příhodě. Nedávno se pokoušeli udělat Rainbow v Rakousku, asi tak 5 let zpátky. Najel tam ten základní kemp hippíků, který se chystal zabrat nějaký území a všimli si jich rakouští policisti, kteří nemají moc, jako, nevím, jsou takový striktní, mi přijde, a začali jim říkat, že to tady jako fakt nemůže být. A oni normálně donutili ty policajty v těch uniformách, aby si sedli k ním do toho konsenzuálního řízení a čekali, až k ním doputuje ta talking stick, aby jim teda mohli říct, že tady fakt nemůžou být. A ty policajti tam normálně dojížděli 3 dny v kuse, než jako došli k tomu konsenzu, že tam teda opravdu nebudou a přesunuli se do italských Alp, kam jsme později zavítali já s Marťou. Je to jako krásná věc, protože tady oni jako fakt skvěle ovládají diplomaci a nějakou non-violent communication. Že jako, jak mají ten non-violent princip zakořeněný, tak se to všechno snaží jako fakt řešit hodně mírovou cestou a nějakou láskyplnou cestou a vyzařuje z nich taková jako... A co jsou teda ty konkrétní místa, kde se to dělá? To je většinou nějaký národní park nebo něco? Třeba v Americe to bývají často národní parky. Ale třeba tady v Evropě to bývají prostě louky, teď to bylo třeba v Turecku v horách a většinou to vypadá tak, že tam jako přijede základní jako... A oni se jako podívají třeba do katastru nemovitostí, jako jestli tam nemá žádného vlastníka nebo to? To si nejsem úplně jistý. Myslím si, že spíš tam jakoby přijedou na to místo, nejdříve zjistějí, jestli to místo splňuje nějaký parametry, které oni potřebují, což znamená pitná voda, dostatek místa, příjezdová cesta nějaká, kdy může jako tam putovat jídlo a takhle.
a usadějí se tam a teprve vlastně zjišťují, co se bude dít. Tím pádem začínají komunikovat s lokálama, začínají s nimi vlastně diplomaticky řešit. Hele, vadilo by vám, kdyby tady teď na měsíc přijeli 4000 lidí a tancovali tady a bubnovali. A oni ty lokálové velice často v tom mají vlastně dobrou motivaci to tam připustit, protože se to odehrává v odlehlých místech, kde prostě co rok nepáchne jako noha nějakého turisty často a najednou prostě jim tam přijede 4000 lidí s vlastníma peněženkama, který od nich budou brát jejich lokální jídlo, který si od nich budou kupovat, který k ním budou jezdit prostě do obchůdku a vlastně z toho jako taky nějakým způsobem profitujou, takže často to nějakým způsobem povolej a často se to jako domluví. Takhle. No, to musí vymýšlet docela jako schopný lidi, ne? Kde to bude? Jsou to skvělí lidi, já se k tomu ještě dostanu, jak to takhle to. A ještě jsem chtěl jenom se vrátit k té dočasně autonomní zóně, protože tam je jedna výhoda té dočasně autonomní zóny, která mi přijde jako fakt hodně důležitá. A to je ta, že vlastně vy, když vám se to furt jakoby někam přesouvá, tak máte neustále v té společnosti čerstvou energii. Skoro bych to považoval za takový jakoby podvod vůči všem těm ostatním komunitám, se kterými je Rainbow jakoby srovnáváno v té odborné literatuře. Protože ty komunity většinou bývají nějak místně spjaty, bývají jakoby na nějakém území a velice často začnou nějakým způsobem prostě zahnívat jakoby zevnitř, ty vztahy začnou se už jako opotřebovávat a tak dále. Zatímco když máte prostě společnost, která prostě trvá jenom měsíc, pak se rozplyne, jako rozuteče se po celém světě a pak se zase zhmotní někde na další měsíc, tak se vám ty vztahy vždycky promíchají. Jo, je to z toho důvodu, že vlastně z toho jednoho rainbow na druhý rainbow jezdí třeba jenom 30% a zbylých 70% vždycky tvoří lokální jako lidi z rainbow, kteří třeba jezdí na rainbow jenom jednou ročně a jedou na něj tykon zrovna, protože je blízko jejich domova. Je třeba na příjezdové cestě 2 dny prostě daleko. A tímto způsobem vlastně vy máte to jádro těch 20% nějakým způsobem stejný, ale i to se promíchá vlastně cestou. I ty si postaví ty stany trošičku jinak a ta společnost nestihne vlastně mít takovýhle jakoby vnitřní rozpory. A navíc prostě to i řeší černý pasažéry, protože v té společnosti vždycky jsou lidi, kteří do toho dávají víc a lidi, kteří do toho dávají míň. A když máte tu společnost jenom měsíc, tak vlastně ty lidi, kteří do toho dávají víc, tak se nestihnou jakoby vyčerpat kvůli těm černým pasažérům. A navíc ještě to řeší i to, že můžete mít tu společnost plně otevřenou a přijímat každého bez jakéhokoliv přijímacího řízení, protože prostě vám tam vždycky přijdou tyhle jako třeba i zvláštní lidi, ale pak zase vy jedete někam dál, takže se jich zase jako trošičku zbavíte. Dobře o tom i teďkon mluvil Mitch Altman, já jsem byl na Hacker Congress v Paralelní polis nedávno a ten tam mluvil o takzvaných hackerspacech, což jsou malý komunity vlastně pro takový nerdy, který si jako hackujou elektroniku a různé věci a je to hodně asi spojený s kryptoanarchií. A on říkal, že tak je to rozšíření po celém světě. A on říkal, že vlastně ten jeho hackerspace postupem času začal mít tendenci k tomu, že se tam začaly objevovat víc a víc ty černí pasažéři. A kvůli těm černým pasažérům, který jako si z té společnosti jenom brali a nic nedávali zpátky, tak vlastně ty staří dobří začali odcházet, protože prostě jim to tam nepřišlo jako už fajn jako dřív. A najednou on se tam ocitnul jenom s těma černýma pasažérama a říkal, že to jako bylo strašný, že prostě nikdo nebyl nádobí, běhali tam krysy a takhle. No a jak to vyřešil? Vyřešil to tím způsobem, že tu prostě resetoval. Že to zavřel na několik týdnů, prostě vymaloval, všechno přestavěl, pozval si jako nový lidi a najednou mu to zase fungovalo. Tak to mi přišlo takový zajímavý, že jsem na to narazil i tady v tomhle tom. No a ještě s tou dočasně autonomní zónou vlastně se dostanu i k takový myšlence, na kterou mě navet Urza právě v Domu svobodného přístavu ohledně vlastně kmenových společností, kdy vlastně dneska můžou ty kmenové společnosti díky i technologiím fungovat i mimo fyzický svět a můžete vlastně být i členové více kmenů dohromady. Zatímco dřív prostě ty kmeny
měli problém, že čím větší se stávali, tím víc spěli k nějaký centralizaci. Protože čím větší jste měli společnost, z kmenů se stávali vesnice, z vesnic města, z měst velkoměsta, tak najednou ta organizace byla tak jako těžká, že bylo že se centralizovala. A dneska se to dá vlastně nějakým způsobem jakoby obejít díky technologickému pokroku, jaký máme. A z velké části i díky vlastně komunikaci, kterou máme přes internet, přes telefony a tak dále. A dají se vlastně vytvářet kmenové společnosti virtuální. O tom by vám určitě řekli hodně kryptoanarchisti, ty mají hodně takových virtuálních paralelních společností, které vlastně už nemají tady ten problém. Ale pokud nejste vyloženě lidi, kteří chtějí žít ve virtuálním prostoru, jako třeba já, a víc vás zajímá ten fyzický prostor, tak právě to nomádství a tady ten, to neustále přesouvání, to myslím hodně hezky vyhekovalo v tom fyzickém světě, kdy prostě, když máte jakoby hmotu lidí, kteří jsou neustále v pohybu a jenom se občas takhle jako semknou a pak zase rozemknou a zase semknou někde jinde, tak to má za důsledek ten, že naopak, čím více lidí v takové společnosti, tím robustnější je a tím spíše tam ta decentralizace funguje. Jo? To si můžete představit jako takovou pavoučí síť kolem celého světa, která vlastně je propojená dneska i skrz tu virtuální svět, skrz ty messengery a tak dále, a která se vždycky jenom někde jako na chvíli zcukne a pak se totálně decentralizuje. A je vlastně složená jenom ze suverénních individuálů, kteří vlastně se jenom občas sejdou a pak zase rozejdou. Hezky jsem to zažil letos třeba v Turecku, když jsme jeli na to Rainbow turecký a ono skončilo, tak to není tak, že prostě najednou... Kde to bylo přesně? V Turecku? No. Tak to asi neřeknu. Bylo to na jihu v horách. U moře nebo... V horách. No. Takže vlastně asi v Kurdistánu v podstatě. Ne, to zase ne. Bylo to jako, když si představíte Turecko, tak tady je moře, tak zhruba tak jako takhle daleko od moře, jako někde uprostřed. Ale já mám strašně špatný paměti na jména měst a všeho. V Turecku jsou místa, kde by jako nahatí lidi takhle jako nebrali. No, jako občas tam jeli podívat policajti a na to bylo jako takový tajný zvolání, že když se blížili policajti, tak se začalo řvát po celém tom údolí jako Bulgur second time, což bylo jako tajný to, že se blíží policajti, takže schovat všechny drogy a oblíknout se. No. Kde jsem to byl. Jo, a když to Rainbow skončilo, tak vlastně pro nás ta Rainbow Family neskončila, protože najednou se vám ty lidi rozutečou, někteří jedou na ty další Rainbow, pokračují třeba do Izraele, kde zrovna vznikalo další, ale spousta jich zůstane třeba v tom státě a vy jste propojený přes ty messengery, přes ty různý komunity a najednou zjistíte, že vlastně v té společnosti pokračujete, že najednou prostě část Rainbow zabrala prostě pláž na jihu Turecka a byli tam, dokud je nevyhnali policajti. Když nás vyhnali policajti, tak zase mi napsali dva bratři, že prostě nemají auto a že potřebují někam odvést a že znají super tajnou pláž prostě za horama, kam nikdo nemůže, tak jsme jeli tam s nima. Tam jsme potom pomohli dalším bratrům, kteří se tam potřebovali na chvíli usadit. Měli jsme tam na chvilku malinkou komunitku a pak najednou mě došly peníze, tak jsem napsal, hele, jsem táta, mám dvě děti, potřebuju si vydělat nějaký prachy a do dvou dnů prostě se mi zase někdo ozval, hele, já tady kousek od tebe sbírám olivy, tak se ke mně přidej a všechno se vyřeší. Jo, a najednou, čím víc vlastně máte lidí v takovýhle síti, tak tím má větší sílu. Nějakým způsobem. Tak, to máme kmeny za sebou. Jo, tímto jsme se dostali vlastně k základnímu principu, jak to funguje. Chápete to všichni? Není to nepochopitelný? Jo? Tak já bych se dostal... To je nepochopitelný, samozřejmě, jak reagovat na to, když někdo tu komunitu opravdu poškodí nějakou agresivní. To se jako nikdy nestalo. Já jsem to nezažil a nemám ani jako z odborné literatury. Jo, takhle, stalo se to jednou. Stalo se to v Americe,
je to i natočený, najdete to na YouTube, jsou z toho záznamy, kdy tam vlastně do té Rainbow Community naběhli policajti s paintballkama a začali do nich střílet paintballkama a prostě vyhnali tím, že je vystříleli paintballkama pryč. Ale se zpívá to, že ale se stalo jednou. Jo, znásilňování, jasně, to je určitě jakoby problém té společnosti, ale je to jako podobný problém jako v jakýkoliv jiný společnosti. Samozřejmě jsou tam i násilníci, jsou tam prostě gauneři, jsou tam špatní lidi, ale jakoby, jestli myslím, a teď to bude znít trošičku ezo, jo, ale prostě pokud jste v tom údolí, kde všichni se na vás strašně usmívají, pomáhají vám, všechno si sdílejí, furt by vás někdo objímal, furt by vám někdo říkal, jak jste skvělý, tak se tam jako ten zločin dělá trošičku hůř, mi přijde, jo. Nějakým způsobem je to takový jako to, ale samozřejmě se to tam stává, bývají tam třeba často napsané nápisy "When sisters say no, it means no" a takovýhle, řeší se to, ale řeší se to stále jakoby decentralizovaně, řeší se to prostě člověk od člověka, skupina od skupiny. A jak to tam řešíte s nějakou třeba zdravotní péčí, kdyby někomu bylo fakt nějaký problém se vyskyt, tak že, protože v tom každém státě to je jinak a já nevím, jestli jako si uzavíráte třeba nějaké jako pojištění pro nějakou tu cestu do těch Turecka. My zrovna jako konkrétně já mám pojištění, protože jsem ještě jako hodně jako civilizovaný člověk, ale je tam hodně lidí, kteří jako často nemají ani doklady. Jenom na to, že prostě no. Někdo pomůže. No, nebo prostě věří v to, že prostě alternativní medicínu a tady ty věci. Mimochodem, ta Rainbow má základní strukturu, má kuchyň a má často i právě medicínský centrum, kde třeba kam se jako kde dobrovolničejí vyloženě třeba doktoři z povolání. Lidi, kteří jako v normální společnosti dělají doktory a pak jdou na Rainbow, tak se rozhodnou, že tam budou jakoby pomáhat. A to se stává hodně často. Máte nějaký povolání v normální společnosti, přijdete na Rainbow a řeknete, o, tak já umím tohle, tak jdu pomáhat tohle z toho. A ty medikální centra tam vznikají. Ale stává se občas taky, třeba v Polsku se stalo, že tam se rozšířila šigela, což je úplavice a byl tam s tím velký problém, že ty lidi jako byli dehydratovaní ve stanech, protože to je průjem, asi jenom průjem nebo i zvracení, nevím. Já jsem to vlastně chytil, ale už si to nepamatuju. A vím, že dvakrát tam letěl vrtulník, takže jo, to se i potom dostanu k tomu, že Rainbow Gathering není alternativní společnost fungující sama o sobě, je to paralelní společnost, která funguje paralelně k té normální společnosti, ze které si například obstarává jídlo a tak dále a není to tak, že by fungovala bez ní, jo. Abych dal takový disclaimer, hodně lidí právě na Rainbow si jako myslí, že to má takový potenciál, ale já si tím nejsem jistý a myslím si, že takhle jako momentálně to funguje jako to alternativa nejlépe. A máte tam nějaký ten sociální systém, ne? Ano, ano. K tomu jsem se chtěl ještě dostat vlastně a nejdřív jsem chtěl projít průběh vlastně toho, jak to vzniká a zaniká, jestli můžu k tomu nejdřív a pak se dostanu k tomu sociálnímu systému. Ty Rainbow Gatheringy mají různý úrovně. Jsou buď celosvětový, evropský, americký, anebo lokální. Ty celosvětový, evropský a americký se konají vždycky jenom jednou ročně, to jsou ty největší. Tam bývají ty tisíce až desetitisíce lidí a pak jsou ty lokální, tam bývají třeba stovky. Takže pokud vy cestujete z jednoho Rainbow na druhý, tak většinou cestujete po lokálních a pak třikrát do roka si navštívíte ty obří evropský, světový nebo americký. A řekněme si třeba, jak vzniká ten evropský, protože v těch já se vyznám nejvíc. Tak Rainbow jako takový vzniká konsenzusem nejčastěji na tom Rainbow předtím, kde se určí, v jakém státě bude další rok další Rainbow. Ten stát se určí, vyhlásí se a pak trvá rok vlastně, kdy tam vyjedou do toho státu takzvaní skauti, dobrovolníci, kteří objíždějí ten stát a hledají to správné místo, kde by to Rainbow mohlo vzniknout. Tady to správné místo má určitý parametry, musí tam být teda pitná voda, to už jsem vlastně tady říkal, že jo, musí tam být dobrý prostředí,
prostranství na to, aby tam šlo všechno udělat, a musí se tam jako všichni nějak jako dostat, a nejlépe by mělo být poblíž možný parkoviště, protože spousta těch nomádů cestuje v dodávkách a v kempervanech a v takovýchhle věcech. A když tady ty místa najdou, mají pár jako kandidátů, tak se na těch nejlepších usaděj, udělají si tam ohniště, je jich tam třeba 10-15 a začnou tam oťukávat teda to okolí, jestli je to v pohodě. A skrze vlastně non-violent communication, oni jsou fakt super jako diplomati, si dokážou jako to své okolí získat natolik, že jim to většinou, fakt většinou vychází, a většinou je tam nechají tu akci uspořádat a většinou doběhne až do konce bez velkých problémů, a ty lokálové je mají vlastně rádi. Dokonce když to probíhá, tak se dělají i speciální výpravy hippíků do těch okolních vesnic, aby jim tam hráli na kytary a obšťastnili je a vlastně takhle zpevňovali ty vazby. A když se tohle se teda už domluví, tak se tam začne zakládat takzvaný seed camp. Tam jdou vlastně taky, přijedou lidi, kteří mají základní náčiní, mají prostě nástroje, mají hrnce, mají různý železný tyče a věci, co je potřeba na to, aby postavili základní infrastrukturu, a začnou se stavět ty základní věci. Základní věcí první je kuchyň. Musí to být kuchyň, která je dostatečně velká na to, aby prostě zasytila všech 4000 lidí. Jo, protože v tom největším píku je tam opravdu 4000 lidí třeba. A na tom Rainbow se dělá jídlo, které je úplně pro všechny dostupné. Jakože opravdu všichni se nasytějí a příspěvky jsou opět dobrovolné. A velká je to kuchyň, asi bychom představili kuchyň pro 4000 lidí. Je to takový, jako, taková budova větší než tohle, to asi přízemní, postavená z plachet a ze dřeva. Je tam nějaký velký špajs, kam ty lokálové třeba s traktorem na valníku vozejí zeleninu a luštěniny a rýži a tady ty věci, co se zase tak rychle neskazejí. A nebo občas, třeba když bylo to Rainbow v Itálii v těch Alpách, jo, tak normálně ty lidi, ty hippíci každý den se našli dobrovolníci, kteří chodili s krosnama pro to jídlo dolů. Celodenní trip prostě jenom pro jídlo tam a zpátky, a i tak uživili fakt jako asi 3000 lidí, co tam bylo tenkrát. A je to velká kuchyň, kde jsou vykopané jámy velký, kde toho se hází dřevo, tam hořejí fakt jako hodně velký ohně a na to se dávají asi takhle velký hrnce prostě, a v tom se dělají různý kejdy. A dělají se tam ale i jídla prostě, že se snaží jakoby vyhovět i menšinám, což znamená, že tam jsou, že většinou bývají tři chody. Raw food, vegetariánský a bezlepkový. A když je málo zdrojů, tak ty bezlepkový se dají na to raw food. Občas, třeba v Americe, mají i masový kuchyně, ale takhle, jsou to hippíci, většina z nich jsou vegetariáni, ale někteří mají rádi maso, a vzhledem k tomu, že je to voluntaristická společnost prostě na konsenzuálním řízení, tak se to maso jako samozřejmě nedá zakázat tím, že všichni jsou vegetariáni, tak to zakážeme všem ostatním. Takže v Americe opravdu minimálně v minulém století hodně fungovaly i masové kuchyně a bylo to v pohodě. Dokonce vím takový příběh, že tam někdo dostal vyloženě od lokálu kozu na to, aby jako jí sdělal do té kuchyně, a pak tam byly takový jako srandičky, že ty vegetariáni tu kozu unášeli do dětské kuchyně, kde jí jako se snažili přiřadit nový smysl života tím, že na ní jezdili děti, a ta koza vždycky utekla zpátky do té kuchyně, kde ji pak snědli nakonec. Tak, no a když se postaví tady ty základní struktura, mimochodem třeba i to medicínský centrum, a nebo ten hlavní main fire, který bývá většinou uprostřed toho Rainbow Gatheringu, to určitě bylo vidět někde tady na těch fotkách, a kolem kterého se vždycky konají uprostřed ty největší jakoby sešlosti, a kolem kterého se jí a v noci paří. A když se tohle všechno postaví, tak se vlastně rozešle pozvánka, nebo těsně ještě předtím se rozešle pozvánka, a vlastně celá ta síť těch lidí si navzájem rozposílá e-mailama. Dneska dříve se to dělalo poštou nebo z pusy do pusy, si rozešlou tady ty pozvánky.
V těch pozvánkách jsou základní principy Rainbow pro nově příchozí a zároveň tam jsou i třeba občas napsané věci, já nevím, třeba nemáme dostatek hrnců, vemte sebou hrnce nebo něco takového. No a pak přijede ta hlavní masa lidí, která ještě víc jakoby přetvoří celý to údolí, celou tu krajinu v něco, co se víc podobá nějaký jakoby civilizaci primitivní. Protože si každý jakoby začne dělat svoje jakoby staveníčka, někdo tam udělá, nevím, meditační týpíčko, někdo tam udělá prostě masážní salon z plachet, někdo zase třeba česká rodina často jezdí na Rainbow, že si tam založí Czech Village, což znamená, že si dají k sobě jakoby stany nebo vezmou týpíčko a taky propojí to plachtama. A jsou tam vlastně takovýhle malinký oblasti, které fungují jako takový čtvrti na tom Rainbow. No a tím se dostáváme jakoby k průběhu dne, jak tam probíhá den. Většinou to vypadá tak, že vlastně ráno se ty hippíci zbudějí po nějaký propařený noci, někdo pařil, někdo ne. A začnu to s kuchyní, protože to je opravdu takový centrum pro to Rainbow. Většinou stane někdo, kdo opravdu v té kuchyni se vyzná a kdo se rozhodl, že dobrovolně bude tu kuchyň vést a že ho to baví a že ho to naplňuje. Přijde do té kuchyně, koukne se na všechny ty špinavý hrnce z minulého dne a zakřičí do vzduchu, zakřičí help in the kitchen. To se rozprostře celým tím údolím, ne že by měl jako dostatečně silný hlas, ale takovým způsobem, že ten, kdo to uslyší a je jako, říká si, že už je dostatečně daleko, tak se otočí a taky to zakřičí. A takhle jako to vypadá, jak kdybyste hodili kamínek do vody a jak od něj postupují vlnky, tak takhle se vlastně rozšíří takováhle zpráva celým tím údolím. Nebo se třeba rozšíří wood in the kitchen, nebo prostě jiné takovéhle zprávy. Nebo třeba bulgur second time, když přijíždějí policajti. A v tu chvíli najednou nastupují dobrovolníci a vždycky každý den opravdu přijde dostatek dobrovolníků, aby byli schopní za to dopoledne uvařit jídlo pro 4000 lidí. A následně vezmou to jídlo a odnesou ho k tomu hlavnímu ohni, kde už se vlastně jakoby zhlukujou ty lidi, těch 4000 lidí a už se tam jakoby drží za ruce a nějakým způsobem vzdávají vlastně hold tomu jídlu tím, že tam zpívají a vlastně zpívají hlavně jako v kruhu a nebo meditují a zakončují to takovým jako společným om, což má hroznou sílu, protože když vám jakoby 1000 lidí dělá společně om, tak vám přijde, že to je jak zemětřesení. A potom přinesou ty obří kotle doprostřed, zase se vyhlásí další dobrovolníci, kteří to budou rozdávat, ti si udělají základní hygienické jako opatření, většinou se vomijou v popelu a pak si to pocákají octem a všichni si sednou vlastně a čekají na to, až se jim nadá do misek jídlo. A takhle se obejde celý ten kruh, dají si jídlo, pak si jde ještě na přidání, pak se všechno sní a všichni tak jako vychillujou. A to poslední, co se stane, a teď se dostáváme trošku i k peněžnímu systému na Rainbow, je to, že se vezme takzvaný magic hat, magický klobouk, a někdo vezme kytárku a začne celý ten kruh těch lidí obcházet, občas je těch kruhů víc, když je hodně lidí, obcházet s tím magic hatem a požadovat vlastně dobrovolný příspěvek. Ten příspěvek je opravdu extrémně dobrovolný. Nikdy se nikdo na nikoho nekouká špatně, když tam někdo nic nedá. Naopak si myslím, že třeba 80% tam většinou nic nedají, protože většina těch lidí to řeší tak, že to třeba zaplatí dopředu najednou, aby sebou furt nemuseli tahat hotovost, nebo až na konci. Takže většinou to vypadá tak, že ten magic hat koluje a někdo tam velice známý gestuje, že tak dáte jenom jako polibek dovnitř a koluje to dál. Je tam i spousta černých pasažérů, kteří za celou tu dobu nedají nic a jenom se vlastně najedí. A je tam i spousta lidí, kteří to naopak přeplácejí. Jsou to většinou právě lidi, kteří moc nemají představu, jak levný takovýhle jídlo je a třeba žijou většinu roku ve společnosti a jedou tam jenom jednou za rok a platí za porci, jak kdyby to jedli v nějaký jídelně prostě tady v Praze, což je několikrát vlastně víc, já to třeba dělám často taky tak. A výsledek je, že se vždycky v tom Magic Getu vybere vlastně jídlo na to, aby se zajistilo jídlo pro celou tu společnost. Dokonce tam ještě zbývají přebytky, se kterými se potom konsenzuálně řeší, co se s nima bude dít.
A když už jsme se dostali k těm černým pasažérům, jo ne, ještě dojdem si ten den. Potom, když se proběhne tohlensto, tak vlastně vstoupí lidi a začnou tam rozhlašovat, co se ten den bude dít. Když už tam jsou všichni shromážděný, tak spousta lidí pořádá různý workshopy, nebo pořádají nějaký večerní party na kytárku, nebo jamujou prostě večer na bubny, nebo jo, chodí tam prostě lidi a říkají, přijďte při západu slunce tamhle za vrcholek, bude tam workshop meditace, nebo workshop říkají tomu třeba, teďkom byl v Turecku super workshop Diplomagic, který se zabýval tím, jak se dostat přes hranice, i když třeba nemáte pas, nebo jak prostě se vypořádávat s policajtama a tak dále. Nebo je tam workshop, jak poznávat bylinky v přírodě, jak nevím, něco stavět a tak dále. Mohl by tam být klidně workshop anarchokapitalismu nebo čehokoliv. A ty lidi vlastně si tímhle tím způsobem vlastně od spoda sami tvořejí zábavu a vlastně náplň toho dne. A pak se rozprchnou a pak to samé se děje na večer, že se vaří večeře a zase se sejdou a potom většinou začíná velká party kolem toho hlavního ohně, kdy přijdou lidi s bubnama, s didgeridama a rozjíždí se něco dalšího. No tím jsme si došli ten den. A teď bych se dostal vlastně k tomu sociálnímu systému a k těm černým pasažérům. Rainbow, přestože je to voluntaristická společnost, tak se velice dobře vlastně postará vždycky o slabší a o chudý. Slabší jsou třeba rodiče a staří lidé, kteří prostě, od kterých se ani jakoby moc neočekává, že budou jakoby přispívat do té společnosti prací, že budou chodit každý den pro dřevo, nebo že budou to. A zároveň pak jsou tam ty chudí, většinou to bývají fakt jako takový ty totální hippíci, který jako mají jenom baťoch a v tom jako smradlavý ponožky a nic víc a prostě potřebují, aby jim lidi dávali spacáky, aby jim lidi dávali karimatky, aby je pohostili u sebe v týpíčku a takovýhle věci. A všichni tyhle lidi fakt jako nikdy netratěj. Je to podle mě z toho důvodu, že v tom voluntarismu je ten sociální systém funguje za mě, teda mě funguje mnohem líp, z toho důvodu, že prostě když máte nějakou centrální autoritu, která vám vezme vaše zdroje a pak je přerozdělí těm slabším a chudým, tak vy vlastně ani nevíte, komu je přerozdělila, jakým způsobem je přerozdělila, kam se ty peníze ztratily cestou a takovýhle věci. Když to tady vy pomáháte a přímo vidíte důsledek té vaší pomoci a najednou to pomáhání je nějakým způsobem jako mnohem jednodušší a vlastně vás to ani vůbec neobtěžuje. Mně se třeba stalo, že jsem byl v týpičku s dětma a kolem mě procházela prostě Turkyně, která držela v ruce asi 10letý dítě nebo 8letý a sotva ho unesla, jo, a křičela jméno svého manžela, protože ho nemohla najít a to dítě mělo horečku a ona potřebovala sehnat léky a neměla auto, tak jsem jí říkal, OK, tak já ti pomůžu, já mám dodávku a dojedu ti pro ty léky a všechno jako nějakým způsobem vyřídíme. A vůbec mi nedělal problém zabít celý den, jo, i když jsem měl svoje vlastní dvě děti ještě k tomu, zabít celý den tím, že prostě musím dojít na to parkoviště, musím nastartovat tu dodávku, musím dojet do té vzdálené vesnice, kde je jedna lékárna, která prostě je ještě k tomu otevřená tak jako sporadicky. Cestou ještě prostě jsem nabral asi 17 hippíků, který se mi naměstnali do té dodávky, abych je do té vesnice taky hodil. A cestou zpátky to samý, protože neměli jak se dostat zpátky. A najednou ale když vidíte, že jako opravdu někomu pomáháte, tak to pro vás není něco, co by vás nějakým způsobem štvalo, že vám mizí vlastně vaše zdroje nebo váš čas. Ale je to něco, co děláte hrozně rádi a vlastně to bylo takový jako super dobrodružství. Jo. Já jsem strávil den tady tím, nemohl jsem si sice, nevím, pařit, ale prostě bylo to fajn. A takovýmhle způsobem to tam funguje jakoby se všema. Jo. Když tam přicházejí chudí lidi, kteří se naprosto nepřipravějí na některé podmínky, protože někdy je to fakt jako v horách a když tam přijde bouře, tak je to jako třeba třídenní bouřka, tak je to fakt jako o život. A některý lidi tam fakt jako přijdou jenom s tím baťohem a přijdou do takového welcome center. Welcome center je místo, kde jsou dobrovolníci, kteří uvítávají vlastně nově příchozí, aby zajistili to, že lidi, kteří to neznají, tak aby jim dali všechny potřebné informace, aby tam jako se pak nestávaly nějaký konflikty.
tak přijde takovýhle chudý člověk do Welcome Center a řekne, jo, hele, ale já nic nemám, já jsem vlastně bezdomovec, jenom jsem slyšel, že je tady, tady ta akce a říkali mi, tady se o tebe postarají, bude to v pohodě. A mi řekne, on mu řekne, OK, brother, come with me, prostě vezme ho a dojdou do Nález a Ztrát, nebo na místo, kde je nějaký barter, anebo na místo, kde prostě lidi nechávají ty věci, protože třeba se jim roztrhli a nechtějí to vláčet s sebou dál na další nomádění nebo na stop. A prostě vyberou spacák, vyberou karimatku a najednou jako to fakt nějakým způsobem vždycky vyjde. Vždycky, když prší a je bouřka, tak ty lidi se fakt jako nacpou k těm ostatním a vždycky se nějakým způsobem zachrání. Nám se to třeba stalo právě na tom italském Rainbow, kdy jsme si tam ten večer dali hloupě to LSD a přišla totální bouřka, my jsme neměli žádný stany, my jsme měli jenom jako spacáky, takže jsme se v tom největším píku nastěhovali k takovému židovi z Izraele, který nás jako nechal sedět u toho bohínku a byli jsme strašně jakoby vyděšený z toho, že prostě nás bude nějakým způsobem odsuzovat, protože to na nás muselo být hrozně vidět a ještě k tomu jako v tu chvíli mi přišel ten žid asi dvoumetrovej a ještě měl takovýhle fousy, že jo, a osvětloval ho ten oheň a dělal si tam popcorn. A, ale vlastně jako ta tolerance je tam úplně nádherná, což mi připomíná, že je tam jako nádherná tolerance různých směrů navzájem. A to je taky díky tomu, jak je to decentralizovaný a voluntaristický. O tom jsem mluvil v minulý přednášce o decentralizaci URZA. Že prostě pokud nemáte nějakou centrální autoritu, která se dá nějakým způsobem ovlivnit, aby na vás dávala jako nějaký zákony ze zhora, tak vlastně tyhle ty paralelní jako, kulturní fenomény se nemají proč nesnášet. Jo, protože se nebojí, že tenhle ten, já nevím, že křesťani prostě se dostanou k moci a tím pádem budeme se všichni muset modlit, anebo se budou prostě z našich prostředků stavět víc kostely místo jiných věcí, tak my prostě proti těm křesťanům najednou nemusíme cítit zášť a z toho důvodu vlastně je tam hrozně velká diverzita různých jako názorů, ať už je to levice, pravice, komunisti, nebo kapitalisti, anarchisti, nebo etatisti a všichni jsou tam jakoby vlastně spokojení. Jo, myslím si, že kdyby tam přijel anarchokomunista a anarchokapitalista, tak si tam oba dva najdou svoje. Anarchokomunista bude hrozně spokojený z toho důvodu, že se tam všechno krásně sdílí, všichni se mají rádi a všechno funguje vlastně na principu dávání a sdílení. Anarchokapitalista bude spokojený z toho důvodu, že všechny tady ty krásné věci jsou dobrovolné, že nikdo k ničemu nikoho nenutí. A to mi přijde vlastně jako hrozně důležitá věc, tady je mimochodem ten main fire, důležitá věc a to, proč to tak dobře funguje, proč je tam vždycky tak dobrá nálada, že nikdy nikdo nikoho k ničemu nenutil. A přesto to vždycky nějak jakoby vyjde, vždycky jako ty dobrovolníci do té kuchyně se najdou. Já přesně to mám taky, jako jeden den propařím, a pak druhý den se zbudím a říkám si, tyjo, včera jsem nic moc nedělal, tak asi zajdu na to dřevo, nebo zajdu do té kuchyně pomoct, jo? Nebo prostě tamhle někomu s něčím píchnu. A zároveň, ale o mě třeba bylo i hrozně dobře postaráno, když jsem byl rodič a když jsme jeli na to turecký Rainbow s tím dvouměsíčním dítětem, což jsme byli jako jedni z nejmladším dítětem, co tam bylo. A spali jsme s ním v tom týpíčku, tak jsme se pohybovali nejčastěji v kids kitchen, takzvaný dětský kuchyni, která má jakoby vyšší hygienické nároky, voda se tam převařuje a jídlo se tam dělá nějak jako víc pro děti a víc s předstihem. A ty lidi prostě viděli, že mám to malé dítě, tak najednou mě hrozně obskakovali, že jo, a bylo to hrozně krásný. Já jsem, mně přišlo jako, ty brďo, vy tady kolem mě furt jako pracujete, já jsem se jich na to jako ptal, jako co je k tomu jako táhne, jo? A spousta těch lidí vám řekne, že ta práce nějakým způsobem je jakoby naplňuje, že jim to dává, že prostě kdyby se tady jenom váleli, tak je to bude hrozně nudit. A tohle z toho, že pracujou a že ještě za to dostávají vyloženě ten lidský kontakt a není to nějakým způsobem, oni tam teda nefungují mimochodem peníze, peníze jsou tam trošku tabu, takže ty vztahy nejsou žádným způsobem komercializovaný, což znamená, že vlastně vy za to dostáváte vyloženě jakoby ten lidský kontakt a ne vlastně ten, tu zástupnou věc, ty peníze, ačkoliv
já proti penězům samozřejmě nic nemám, tak na Rainbow prostě se rozhodli tady tím směrem a spíš se tam vlastně peníze nepoužívají. Samozřejmě, kdybyste občas chtěli si za něco vzít peníze, například, nevím, někomu uděláte ayahuaskový ceremoniál a řeknete mu, hele, ta ayahuaska mě stála docela ranec, dej mi za to něco, tak většinou se prostě dohodnete. Ale je takový jako obecný pravidlo, že ty peníze se nepoužívají, jenom se dávají do toho magicketu a všichni si tam všechno navzájem sdílej. Dobrovolně. Opět. Mně se ještě líbilo, když jsi říkal, že vlastně ty černí pasažéři, že se nesnaží je nikdo nějak potírat a že vlastně ani není vidět, kdo je černý pasažér, protože jak si ty lidi pod tom cirkulují, takže vlastně je to hrozně snadný a že to je vlastně i jako cílem a přesto vlastně není s tím problém. Je to tak, v podstatě černýho pasažéra vy nezmerčíte, protože vy můžete vidět tamhle někoho, kdo se válí v trávě a nepracuje, ale vy nevíte, jestli prostě včera nedržel od rána do večera, nebo jestli se zrovna nevrátil z lesa a nenosil dříví. To prostě nemáte jakým způsobem zjistit, takže ty černý pasažéři jsou tam tím způsobem jako vlastně neodhalitelný, ani nevíte, kolik kdo kdy zaplatil a přesto tam nějakým způsobem fungujou a ta společnost vlastně se nějakým způsobem, jak se neustále promíchává a jak je neustále živelná, tak jí to jako neublíží, ty černý pasažéři. Naopak oni do toho taky přinášejí nějakou hodnotu. Jo. Černí pasažéři bývají třeba často lidi, kteří umějí hrát na nějaký nástroje a velice často prostě trávějí Rainbow tím, že prostě fakt jako hrajou až do 6 do rána na kytaru nebo na bubny a dělají vlastně tu zábavu. A potom prostě přes den spí a nic neudělají a pak zase si hrajou, ale i to je nějaká hodnota, kterou jakoby ten člověk do toho přinese. Nebo jsou prostě lidi, kteří jsou takový jako hodně spirituální a prostě jako by nešáhli na kladivo, ale prostě zase do toho přinášejí právě tu spiritualitu, která taky má svoje zákazníky, když bych to tak řekl, na tom Rainbow. A tak. Jo, ještě jsem se chtěl teda dostat k tomu, jestli, proč si myslím, že to není jako jenom hippie festival. Myslím si, že to má dva důvody, to, že mají ty lidi takovouhle podobu. Jedno teda to, že to vzniklo opravdu za té éry hippies a byla prostě taková kultura takovýhleho oblečení, a druhá taky to, že prostě když žijete měsíc v přírodě, kde musíte jako jenom používat vodu a vařit v polní kuchyni, nemáte tam pračku a takhle, tak se z vás ty hippíci tak trošku jakoby stanou, protože prostě začnete smrdět a budete špinaví. A myslím si, nebo dokonce i ti jsou jako dobový záznamy konverzací vlastně s těma lidma, kteří pořádali ty první Rainbow, a ty jako tu společnost vůbec nepovažovali za nějakou hippie společnost, ale naopak ji považovali za právě anarchistickou společnost, která je otevřená všem těm směrům. Tady se jenom stalo to, že prostě když máte anarchistickou společnost založenou na voluntarismu, tak nemůžete předvídat, jakou pak bude mít podobu, protože prostě tu podobu přinese trh těch myšlenek těch lidí. A tady se stalo to, že vlastně ta podoba se stala víc jako taková hippiezácká. Ale nemyslím si ani, že by většina, nebo neexistuje žádný konsenzus na to, jestli je Rainbow levice nebo pravice, jestli jsou to komunisti, anebo jsou to anarchokapitalisti nebo něco takového. Protože ten konsenzus ani nikdy vzniknout nemůže. Tam prostě potkáte kohokoliv. Tam potkáte člověka, který je od Bitcoinu, tam potkáte libertariány, ale zároveň tam pak potkáte komunisty a všichni tam jsou jako spolu spokojení, protože nikdo nikoho do ničeho nenutí. Jak jsi říkal na začátku, ty poměry, ale 70% lidí si říkal, že to má v podstatě jenom jako jedno měsíční dovolenou. Ano, je to tak. Spousta lidí to má jenom, že tam přijede jednou ročně. Je to v podstatě pro ně jenom takový ten letní tábor. Je to pro ně takový Burning Man vlastně, takový hippizácký Burning Man, takový tábor pro dospělí, ano. Řekl bych tak třeba, že právě těch 30-40% toho jednoho Rainbow Gatheringu většinou bývá, že jedou hned na další Rainbow Gathering a jsou fakt jako ty opravdoví nomádi, kteří se snaží žít v té společnosti paralelní co nejvíc, to jako by jde.
Ale jak říkám, je to společnost paralelní, to je jako ying a yang, prostě nemůže to existovat bez toho, bez té společnosti, ke které je to paralelní, si myslím. Kdybyste měli nějaký dotazy, tak určitě to solte. Co zbraně? Jestli jsou tam jako povolený, nebo jestli tam no, jsou? Jestli tam jsou, jestli jsou povolený, jako jaký to, že to je něco, co, že jako samou sobě narušuje tu... Já jsem se zbraní ještě nikdy nesetkal na Rainbow. Myslím si, že jeden důvod bude taky to, že jak většinu, jak je to nomádská společnost, tak se zbraněma těžko cestuje přes hranice. Jo, s těma střelnýma minimálně. A kdyby to tam přinesli nějaký lokálové, to je asi možný, ale nikdy jsem se s tím nesetkal. A asi by k tomu neměl jako dobrý postoj, si myslím. Většina jako těch lidí sami za sebe si myslím, že by k tomu neměli dobrý postoj, protože opravdu tam hodně uznávají nějaký hodnoty lásky a míru a takhle. A tím pádem ten tábor je bezbraný. Ještě jednou? Tím pádem ten tábor je bezbraný. Tím pádem je ten tábor bezbraný, ano. Oni v podstatě opravdu sázejí nejvíc na ten non-violent communication, že to všechno vyřeší vlastně tou mírovou cestou. Jednou se jim to nepovedlo, protože vyhnali ty policajti s paintballkama, ale většinou se jim to i s těma policajtama fakt jako daří. Takže... No, ne, tak takže nemají to, asi potřebu. Nová, že to vlastně bylo podobné a tam opravdu jako tu chvíli vlastně byl velký problém. Vlastně tam ty lidi byli jako jediný, ty policajti byli ty jediný, kdo ten tábor byli schopný bránit. A kdyže se to stalo? No teď v Izraeli, že ten taneční festival Nova. Aha. To byly vlastně podobní lidi, že jo. A ten tábor byl právě úplně bezbraný. No já myslím, že kdyby se něco takového stalo, jako nějaká násilná intervence, tak jako v nomádské společnosti máš tu výhru, že ty lidi se prostě rozprchnou a složí se zase někde jinde. No. Že to prostě jako nechají bejt. No. Vůbec jako to nomádství a ta dočasně autonomní zóna jim řeší strašně moc problémů, které vznikají v normálních komunitách, které jsou jako místně ukotvený. Dotaz. Aha. Zmiňovala nahotu, jak je tam jen celku běžná. Ještě, co je tam běžná? Nahotu. Nahotu, jo. Tak jestli, jak je to třeba se sexualitou, jestli se tam setkal s tím, že jsi šel ven ze stanu a někdo tam venku měl Jo. Dokonce bývají i na těch jako večírcích, které trvají do rána, tak tam občas třeba se stane, že se tam propuknou nějaký orgie lehký. Ale jako výjimečně, ale stane se to a lidi, co to nemají rádi, tak prostě odejdou. Přesně jsem to jakoby zažil, že tam byl chlápek, který hrál na takovou tu nevím, jak se to jmenuje, hrál tam celý večer, že jo, a pak tam po sobě začaly lézt jako holky, prostě, tři asi, a on si to zbalil a přesně jsem slyšel I hate it when it becomes orgy a odešel prostě. Jo, takže mně se teda jednou stalo, že jsem normálně jako přijel do Unoští a tam na silnici jako spolu dva lidi spali. A když jsem se jako zvednul z toho auta, jako díval se, že fakt to bylo nebezpečný, že byli na silnici, tak ta ženská na mě začala, co očumuješ? No. Oni nemají rádi technologie proto, takhle, ta společnost je hodně spirituálně založená, hodně jako jsou nějakým způsobem, nebo takhle, většina těch lidí, co tam je, tak jsou nějakým způsobem jakoby propojený s přírodou, hodně meditujou, a dělají takovýhle věci, hodně tam třeba od buddhistů přišel jako velký vliv a říkají vlastně, že ty technologie tě nějakým způsobem, no taková ta klasika, prostě koukáš do telefonu, takže nedokážeš vnímat to svoje okolí a tím způsobem se jim to nějak jako nelíbí, ale nelíbí se jim to především tady v tom main circle, který oni považují za takový jako trochu svatý. A když třeba jako vzniknou nějaký pravidla, tak většinou se to udržuje tady v tom main circle, že prostě tam nejsou ty technologie, tam není ten alkohol, ale když prostě potřebujete, tak si
ten telefon vezmete a zajdete si jenom o trošku dál. Dokonce tam prostě jsou, nevím, na posledním Rainbow v Turecku, tam nebyl nikde signál a vzniknul tam takový strom, který vypadal trochu jak takový ten strom, pod kterým sedí Buddha. A furt pod ním jako seděli ty hippíci a jsem si říkal, co tam dělají? A já pak jsem později zjistil, že to byl jako Wi-Fi strom, že tam chodili na internet, jo? Že se tam scházeli a chodili se tam vyřizovat věci na mobilech a tak. A spousta těch hippíků třeba mají technologie prostě u sebe v těch dodávkách a normálně tam mají normálně rozjetý joby, že třeba jsem potkal člověka, který přes den jako tančil v bahně a hulil trávu a pak si zašel vždycky na 3 hodiny do dodávky a tam dělal to call centrum jako pro Británii, jo. Takže tam vyřizoval nějaký IT firmě prostě jako nespokojený zákazníky a pak si šel zase zatancovat a zabubnovat. Elektrika tam není, ne, hudba tam není vůbec. Ta tam taky nebejvá, vlastně, to je taky trošku tabu, je tam hudby hrozně moc, jako na hudbě to stojí, ale je tam živá hudba, no. A když už někdo si chce dát jakoby reprodukovanou hudbu, tak s tím jde taky trošku dál, aby právě nerušil ostatní. Bývají to právě většinou lidi z technokomunit, vlastně, protože ty jsou taky, to je taky dost podobný, to je taky taková temporary autonomous zone, vlastně, když založíš ilegální technoparty, tak to je taky vlastně taková dočasně autonomní zóna, akorát nemyslím si, že tak politicky promakaná jako to Rainbow. A ty se tam taky objevujou a prostě si to vyřeší takhle, no. Nebo si prostě postaví svoji vlastní village, která je z doslechu od lidí, kterým by to vadilo, no. A čili ostatní zvířata se můžou, jenom si jsou problémy. Ostatní zvířata? No, jaký zvířata je ostatní? By to byla třeba kočka? Jako občas tam někdo přinese kočku. A ty jsou v pohodě, no. Jako chodí tam pravidelně jeden Čech, který tam má vždycky workshop na hypnosis, myslím. A tomu vždycky sedí takhle na rameni kočka. Nevím, jak to tam vždycky přežije, teda ten měsíc, ale nějak to jako dá. Protože jako tam občas třeba v tom Turecku, jo, tam obcházeli obří pastavečtí psy, který tam, protože skrz to Rainbow prostě byla nějaká dráha pastevců, takže tam jako chodili ovce a kozy a koně a ty ovce a kozy hlídali ty pastevečtí psy, který celý život prostě byli zvyklí, že tady není jako nikdo, že jo, a najednou prostě 3000 hippíků prostě, takže ježišmarja, před čím, co mám jako ochraňovat, jo, takže si myslím, že ty zvířata jsou i problém občas z tohohle důvodu. Jako já jsem měl třeba s Kvídem občas s naším psem problém kvůli těm pastajeckým psům, že jsem na ně musel nabíhat s klackem a bylo to takový odvážný. Nepříjemný. Myslíš, že se dá říct, jakoby, když jsi říkal, že to je rozdělený, že nějakých třeba 20-30% lidí jakoby fakt tím žije a jezdí na každý to Rainbow, opravdu takhle putujou a ten zbytek se tam vždycky nabaluje, tak že tady z těch jakoby, z té části, který to fakt žijou, se pak jako víc třeba rekrutují ty lidi, kteří se věnují budování té infrastruktury, tomu konsenzuálnímu rozhodování, tomu scoutingu a tak, že to, určitě. Že to prostě má nějaký jakoby, jádro a potom právě to mi přijde takový... Že to je ta hierarchie trochu. No, trošku. Já myslím, že jo, no, protože ty, když jsi tam jakoby návštěvník, tak většinou nezvládneš jakoby proniknout dostatečně do hloubky toho celého procesu. Já, když jsem tam byl poprvé, tak jsem ani vůbec jako nevěděl, odkud oni berou to jídlo, jo. Já jsem si myslel, tady bude asi nějaký miliardář, který to sponzoruje, nebo něco takového, jo. A pak jako čím díl tam jezdíš, tak tím víc jakoby pronikáš do toho procesu, takže mě by jako na prvním, druhým, třetím Rainbow ani nenapadlo jít na nějaký konsenzuální řízení. I když, ale oni se fakt jako snaží ty hierarchie jakoby rozbíjet, že třeba před každým tím konsenzuálním sezením chodí potom Rainbow člověk s takovou tyčí a vyhlašuje to a říká, fakt přijďte jako kdokoliv, kdo chcete, nejlépe hlavně lidi, kteří jsou z nějakých malých zastoupených minorit a přijďte, ať je to co nejvíc, jako, ať je tam těch minorit zastoupeno co nejvíc, ať se ty konsenzuální řešení udělají tak, aby byli všichni spokojení vlastně. No. Takže ať už říká,
pokud teda vzniká nějaká třeba jakoby hierarchie takhle přirozeně, tak je to prostě jenom z té dobrovolnosti zase vlastně. Asi jo, jako je takhle. Já s tou hierarchií si nejsem úplně jistý, jestli se jí dá bránit úplně stoprocentně. Já myslím, že prostě hierarchie vždycky budou vznikat nějakým způsobem. Ale na druhou stranu jakoby mi přijdou dobrý ty důvody, například té robustnosti proti tomu útoku zvenčí a takhle. A přijde mi dobrý, že se proti tomu snaží jakoby takhle nenásilnýma cestama bránit, jakože prostě nevím, to rozhlašujou nebo prostě mluvěj, ale zase nerozbíjí ty hierarchie nějakou centrální autoritou, která by jako něco zakazovala. Jo, i ty elders vlastně na tom jednom Rainbow Gatheringu mohli vzniknout vlastně a pak se jenom sami poučili z toho, že to nebylo dobře. Mimochodem je to super jako pro cestování s dětma, pokud děláte unschooling a pokud vlastně máte nějaké jako sebeřízené vzdělávání, tak většinou první jako věc, který se vás někdo zeptá, tak je, a budou ty děti socializovaný, když nepůjdou do školy? Jakoby teda škola byla nějaká socializace kvalitní, jo. Ale tady to je na to strašně super, že prostě vy vezmete ty děti a oni tam jsou měsíc se strašně moc lidma a mají tam strašně moc kontaktů s ostatníma dětma a se všema a je to super. A já ti děkuji za přednášku. Vám děkuji za dotazy. Ještě teda pokud třeba někdo by se chtěl ještě Karola něco zeptat, než to ukončíme, tak jestli tady třeba nějaký poslední dotaz. Ještě ten úklid, jak prostě neříš. Jo, úklid, no, vždycky. Ne, jako potom, když se skončí, že jo, někdo musí zahrabat a tím nějaký. Zase dobrovolníci. A jsou to většinou ty dobrovolníci, kteří prostě ještě jako jim vadí, že už to končí, takže tam chtějí zůstat ještě pár dní navíc a chtějí si užít vlastně. Ono to má taky jinou jakoby atmosféru. Stejně tak jako ty dobrovolníci, kteří staví ten základ, tak tam jedou, protože chtějí, aby to bylo vlastně delší pro ně nějakým způsobem. A nebo jsou to lidi, kteří třeba nemají žádný, třeba v Americe, často na to stavění těch základů jezdí opravdu jakoby bezdomovci nebo lidi, kteří prostě nemají žádný peníze a společnost je nějakým způsobem nepřijímá a oni se v tom Rainbow cítí jako doma a chtějí prostě tam být jako fakt co nejdýl, třeba o ten půl měsíc díl, kdy se to staví ještě ta představba, takže tam jedou a vlastně jsou to zase ty černý pasažéři, ale odmakají si to vlastně tady tím, jo, že dostanou tam najíst a všechno, ale odmakají si, že postaví vlastně pro ty movitější návštěvníky, kteří přijedou až potom, tak postaví tu základní infrastrukturu a to, co nikdo nechce jít. Já ti děkuju, vám taky děkuju a chtěl bych dvě věci. První, jestli chcete přispět napůl Karlovi na jeho nomádění a napůl svobodnímu přístavu na naše další aktivity, tak budeme rádi za dobrovolný přístupek, který byl Magic krabičky z QR kódy. A dál bych vás chtěl pozvat na příští přednášku, která bude 6. prosince. A to bude zase něčem úplně jiným. Teď jsme tady byli u Hibiku a 6. prosince si dáme trochu ekonomické teorie a budeme mluvit o nákladech obětovaných příležitostí. Takže budu rád, když přijete. Zároveň zítra od 19 hodin bude live stream s Gabrielou a to všechno vlastně můžete najít na tu svobodního přístavu, včetně taky konference o technologii 24. února. Tímto vám moc krát děkuju a... Mohl bych si udělat malinkou reklamu? Promiň, udělej. Jo, já teďkon... Začínám YouTube kanál právě z našeho nomádění a s tady těma věcma a vůbec s myšlenkama o svobodě a tak dále. A budu zítra, myslím, nahrávat úplně první video, jmenuje se to Karel od Martiny. Pokud vás to někoho bude zajímat a dáte mi odběr nebo se tam na to jenom přijete podívat, tak budu moc rád. A Karel od Martiny se bude jmenovat ten kanál nebo to video? Ten kanál se jmenuje Karel od Martiny. Mimochodem inspiroval jsi mě k tomu ty tím svým videem Tvořme. Posledně. Jo, tak to jsem hodně rád, tak to může jediný, koho inspiroval, taky dělá se nám odběr. Takže já vám děkuju a to by hlavně děkuju za přednášku, bylo to super, mě se to moc líbilo. Jo, takže. Thank you.